jsem koukal, že relativně... Teď se to je udělávací, ale to se to dělá, a i to v Spanii by bylo komfortnější. Ale to, to ne. To, ale jde to vidět. Jo. A na tom základě my jsme montovali několikrát různě hodinu vybrat hodně s tím.
vlastně to bude na přetypování. Pojďte do toho a odjíždíte. Jo. Popsat? Můžete. Nebyli nikde venku na závěr.